mám na starosti pročítat všechny zápisy ze seniorátních výborů, konventů, vizitací ve sborech a připravovat z toho stručné informace těch podstatných věcí pro synodní radu. Takže to je takový můj pravidelný příjem informací z celé církve a docela mě toto pročítání baví. Druhým tématem, kterým jsem se zabýval, byla příprava diakonických a rozvojových projektů. Připravovali jsme pro synod pravidla, která byla schválena, vypisovali jsme výzvy a v současné době hodnotíme první žádosti na projekty, které budou financované v příštím roce. A v těch diakonických a rozvojových projektech vidím velký potenciál růstu společenství jednotlivých sborů. A pokud se během prvního roku nebo prvních let ukáže, že to skutečně má přínos pro růst sborů, tak budeme navrhovat na synod, aby se přehodnotilo ten stávající to rozdělení finančních náhrad, jak se s nimi nakládá, aby do těch rozvojových projektů se toho dávalo víc na úkor těch dlouhodobě investovaných prostředků. A na práci v synodní radě mě těší setkávání i se členy synodní rady. Pracujeme spolu rok, poznáváme se ten rok a těší mě, že si ještě nelezeme na nervy a že se vzájemně pořád obohacujeme. Jestli mi něco nedá spát, jestli nad něčím v noci přemýšlím, tak to jsou mé rozhovory před kamerou, kdy si ani ne tak, že bych měl strach z toho, co řeknu, ale že si pak říkám, co za věci jsem napovídal a jestli jsem to neměl říct nějak jinak. Ale v celku ne, práce s médií je potřeba. Jsem připraven i těchto rozhovorů se dál zúčastňovat a co mě vždycky nejvíc zatěžuje psychicky, tak to jsou nesnadná rozhodování o personálních záležitostech, zvlášť lidí, které delší dobu znám, ale pokud se musíme dobrat nějakého závěru, tak hold někdy to rozhodnutí musí být i nepříjemné. Jsem měl celkem představu, že to bude něco úplně jiného, což se každým dnem nějak projevuje. Ten obsah té práce, to jsem tak nějak věděl, co to bude obnášet, ale ten rozsah, že to není práce jenom na 8 hodin denně, to se ukazuje každým dnem a v tom se nedá nějak najít nějaký jednodušší rutinní řešení. My když jsme nastoupili do funkce, tak jsme si vypracovali určité cíle, kterých bychom chtěli v tom našem funkčním období dosáhnout. No, budu rád, když budeme méně úřadovat a více věnovat právě směřování naší církve, abychom skutečně před sebou viděli církev jako církev Kristovu více než
jenom volnočasovou aktivitu, která bez dotací zvenku by stejně brzy zanikla.